Mezinárodní veletrh pro živočišnou výrobu Animaltech, který se konal v květnu na brněnském výstavišti, je již od počátku oborovou jedničkou ve střední Evropě. Souběžně zde probíhaly další výstavní akce, včetně Národní výstavy hospodářských zvířat a myslivosti. Moderní pavilony brněnských veletrhů zaplnilo několik set vystavovatelů a 40 tisíc návštěvníků. K vidění bylo více než 1000 hospodářských zvířat. Důležitost akce potvrdila i vládní delegace vedená předsedou vlády spolu s ministrem zemědělství a řadou zahraničních hostů. Na takovém veletrhu proto nemohli chybět ti, kteří mají v oboru pevnou pozici. Právě mezi tyto firmy patří společnost Christian Hansen, kterou vám chceme představit. Rohový stánek společnosti Christian Hansen, provedený ve firemních barvách, byl nejen výrazným bodem pavilonu P, ale zároveň dával znamení, že se jedná o významného a nepřehlédnutelného hráče. Jedním z vrcholů veletrhů se stalo vyhlášení prestižních nominací a ocenění v rámci soutěže nejlepších exponátů zlatá medaile Animaltech a Smart Farming. Právě zde získala společnost Christian Hansen zlatou medaili za exponát Silosolv FC. Další zlatou medaili získává Silosolv FC, výrobce a vystavovatel Christian Hansen, Czech Republic. Prosím paní Michaelu Hovíkovou, senior business manažerku pro střední Evropu a Balkán, aby převzala cenu. Přípravek Silosolv FC zvyšuje aerobní stabilitu siláže, a to tím, že potlačuje rozvoj kvasinek a písní. Přípravek Silosolv FC zvyšuje aerobní stabilitu siláže tím, že potlačuje rozvoj kvasinek a plísní. Výrazně snižuje ztráty sušiny a tím zachovává nutriční hodnotu krmiva. Díky rychlé fermentaci a snížení pH siláže ošetřené tímto přípravkem ji lze zkrmovat po 7 dnech. Tyto benefity jsou možné zejména díky unikátnímu bakteriálnímu složení přípravku. Moje jméno je Michaela Hovíková, pracuji jako senior business manager pro střední Evropu a Balkán a pracuji pro firmu Christian Hansen. Firma Christian Hansen je to dánská společnost, založená v roce 1874, tím pádem, když si to spočítáte, tak v letošním roce jsme oslavili 145 let. V současné době máme zhruba 3000 zaměstnanců, jsme lokalizováni zhruba ve 130 zemích a poboček máme asi 40. Je to firma, která se zabývá nejenom výrobou přípravku do výživy hospodářských zvířat. Jedním z těch největších biznisů je výroba kultur do potravinářství. Ať jsou to sýrařské kultury, nebo kultury do jogurtu, do masných výrobků. A potom jsou to také barviva do nápojů, do cukrovinek a podobně. Má svoji pobočku Christian Hansen Česká republika, kde dochází k výrobě jak silážních inokulantů, tak i probiotik pro část světa, vyjma Amerik, které mají svoji výrobní část ve Spojených státech. Tyto produkty se vyrábí tady na Jižní Moravě, sídlo společnosti je ve Starovicích, což je vesnice nedaleko Hustopečí u Brna, kde máme teda, jak jsem zmiňovala, výrobu jak silážních aditiv, tak i probiotik. Oceněný přípravek Silosolv FC, je to přípravek do siláží, je to silážní aditivum. Přípravek je kombinace dvou kmenů. Tyto bakteriální kmeny jsou Lactococcus lactis, označovaný O224, a potom Lactobacillus buchneri. Jedním z těch hlavních benefitů tohoto produktu je to, že je tam velmi rychlá fermentace, čili rychlé snížení pH. Tím pádem ta fermentace proběhne v krátkém intervalu a chovatelem mohou siláž ošetřenou tímto přípravkem začít krmit po 7 dnech. Současně tato kombinace umožňuje to, že je tam prodloužená aerobní stabilita, což znamená, po otevření silážního žlabu jim nedochází tak rychle k zahřívání. Je tam několikadenní prodloužení aerobní stability tohoto krmiva. Tím pádem samozřejmě je to benefit pro krávy, protože je tam lepší příjem a nedochází k separaci krmení.
Tímto přípravkem se dají ošetřit siláže všech typů plodin, ať počítáme vojtěžku, jetele, kombinace plodin, různé směsky a samozřejmě i kukuřice. Když bychom si to porovnali, tak třeba oproti neošetřené siláži, kde může docházet až 25% ztrátám, u těchto siláží ošetřených přípravkem Silosov FC ty ztráty mohou být kolem 5%. Čili ten rozdíl je docela vysoký a chovateli jsou to dost velké peníze. Gratulujeme společnosti Christian Hansen k zisku prestižního ocenění a přejeme řadu dalších obchodních úspěchů.